je vlastně přezdívka. Moje jméno je Jakub Kotek. Společnost Kaufland, to je ta firma, co prodává potraviny, se rozhodla oslovit mladší publikum a tak mi řekla, hej Kubo, my tě potřebujeme a já, víte vůbec, kolik mi je, no nevadí. Díky tomu je tady se mnou ještě Teres. Čau Teres. Ahoj, ahoj. Teres je mladší, než jsem já. Jsem mladší. Ale je nadšená. Jsem nadšená. Ano. Moc, podívej se na ty ceny tady. Je tady i televize, měla bych. Ano, těši. Televize. Výborně, tak a tímto se dostáváme do naší první části. Je to vlastně teleshopping. Wow, sovětský kartáček. Wow, Nintendo, Switch. Znáte to vy mladí? Já to znám. Ty to znáš? Nintendo Switch, znají to i mladí. Jo, tady, SodaStream. SodaStream, dělá to bublinky. Máme tady. Kontraband, PlayStation 5, nikdo ho nemá, vy můžete. Wow.